Přesně 1750 bojovníků z 50 zemí světa přijelo do Hradce Králové na mistrovství světa v karate. První boje v oficiální části šampionátu předvedli karatisté v pátek 19. července 2019 a bylo se na co dívat. První den patřil žákům, dorostu a také juniorům. Na tatami číslo 3 a 4 probíhá eliminace tata kategorie mužů do. První den je věnován mládežnickým kategoriím a kategoriím Masters, to znamená starším závodníkům. Je tady dnes dokonce 84letý závodník z Portugalska, to je opravdu velká rarita. Těm nejmladším je kolem 9 let, takže dnes je to takové věkové pestré. Šampionát se koná v České republice vůbec poprvé. Do východočeské metropole dorazily reprezentace asi z 50 zemí světa, včetně exotických míst, jako je Chile, Dominikánská republika, Hongkong, Kamerun, Madagaskar či Papua Nová Guinea. Nejpočetnější zahraniční výprava přicestovala z Itálie, a to v počtu přes 120 účastníků. Přes 100 lidí mají i týmy Austrálie, Ukrajiny a Ruska. Z Rusie přijelo přibližně 80 s nejmenším účastníkem. Serioš, 86, da, no, skoro 86 člověk. Českou republiku reprezentuje 104 karatistů. Početnou základnu tvoří i závodníci SK Karate Spartak Hradec Králové. V roce 2017 tady na mistrovství Evropy vlastně česká výprava získala celkem 10 medailí. Z toho myslím, že 4 byly z našeho klubu, vlastně z Hradce Králové. Takže poměrně úspěch, navíc to byly dvě zlaté medaile. Samozřejmě mistrovství je mnohem těžší, ale stále věřím, že prostě tom Hradci Králové nějaká ta medaile zůstane. Několikadenní sportovní akce té nejvyšší úrovně propaguje Hradec Králové daleko za jeho hranicemi. Šampionát sleduje na internetu či televizních obrazovkách 100 000 lidí z celého světa. V kategorii kata bojuje o tituly 860 karatistů, v kumite pak 890 a v kategorii družstev 170 týmů. Připravit tak velký šampionát nebylo vůbec jednoduché. Bylo to hodně náročné, protože my sice máme za sebou Grand Prix Hradec Králové, spoustu ročníků, máme za sebou mistrovství Evropy 2017, ale třeba právě oproti mistrovství Evropy je světový šampionát dvojnásobný ve všem. V počtu účastníků, v počtu států a tak dále. A tam prostě každá stovka závodníků navíc prostě je znát a je to opravdu hodně náročné. Do východočeské metropole dorazila i karatistická špička z Japonska, kde je tento sport na obrovské úrovni. V rámci šampionátu je připraven i bohatý doprovodný program a v sobotu při slavnostním nástupu se chtějí pořadatelé pokusit o zápis do Guinnessovy knihy rekordů v počtu lidí cvičících se stavou kata za mír.